Dobrý den, vítám vás na portálu světandroida.cz, mé jméno je David Zmuda a tohle je 147. díl Parby na víkend. Jako vždy si představíme pět parádních her a první z nich, jak už jistě vidíte na obrazovkách, je Eternity Warriors 3. Jedná se o pokračování veleúspěšné hack and slash akce od Gloomobile a můžeme rovnou říct, že je to velmi dobré pokračování, i když má pár svých neduhů. Tak oproti předchozímu dílu zde bude lepší grafika, více předmětů k pozbírání, více možností a také hlavně více hrdinů. Předtím jsme si mohli vybírat pouze z Warriorů, nyní zde máme Warriora, kouzelníka a také nějakého mnicha. Tak my si ukážeme kousíček, jak vypadá souboj. Tak můžeme se bránit, můžeme útočit a samozřejmě používat i naše skilly. Tak teď si ukážeme, jak si to vyřídíme s pár kostlivci. Můžeme si i ukázat, jak vypadá to bránění. Takže si vystihneme místo, kdy nás někdo chce udeřit a ve správný čas, pokud to zmáčkneme, tak ten útok vykryjeme. Takže tady máme nějakého kostlivce. Teď si ukážeme jenom nějaké schopnosti a půjdeme si ukázat třeba další druh mise, protože v této hře, pokud potkáte ve hře bose, tak se změní trošičku herní styl, nevidíte hru z vrchu, ale z jakéhosi pohledu spoza našeho hrdiny a takovýmto způsobem bojujete. Tak tohle je první skill, kdy tenhle tak proletíme a druhý skill si hned zmačkneme. Takový to velký úder, samozřejmě máme zde tři hrdiny, takže tři herní styly a tím pádem i různé druhy schopností. Tak my se vrátíme zpět do města a hned si ukážeme i souboj s tím bossem a můžeme si také ukázat nějaké vybavení, které má náš hrdina na sobě. Ještě jsem neříkal, že vybavení si zde můžete různě upgradeovat, což je jakási normální část v těchto hrách, ale také ho můžete i různě kombinovat. Takže vezmeme třeba tady ten styl 4 vybavení a sloučíme to třeba v nějakou jednu masku, která bude mocnější než předtím. A stejně tak samozřejmě upgradem získáme lepší schopnosti našich zbraní a armoru. Tak můžeme si říct něco k těm neduhům, protože vidíme, že zde máme i nějaké spoluhráče. Bohužel s nimi nemůžeme hrát, můžeme s nimi pouze chatovat, můžeme zakládat klany. Takže je tady jakýsi náběh na multiplayer a ke hře potřebujete Wi-Fi, ale bohužel multiplayer zde není zatím obsažen, takže je to naprosto zbytečné. Pokud Glu hodlá dodat multiplayer později, tak je to v pořádku, kdyby ne, tak bych radši měl tuhle hru bez nutnosti hraní přes nějaké internetové připojení a užíval si prostě těch RPG prvků a soubojů ve hře. My si ukážeme tady ten souboj s bossem. Myslím, že to je tady přímo tohlensto. A půjdeme na další hru. Takže kdybych tu hru měl zhodnotit, jedná se o opravdu skvěle a povedené RPG se spoustou vybavení, spoustou zábavných prvků. A vidíme, že i graficky je na skvělé úrovni a dokonce nemáme ani tu nejlepší grafiku, co si zde můžeme dovolit. Tak, uvidíme, teď jsme tu trošičku uzavření. Tento boss je poměrně silný. A už jsme dokonce prohráli, takže vidíme, že i nějaké prvky placení zde budou, protože hra je zdarma s mikrotransakcemi a protože jsme teď prohráli tak rychle, tak asi nebude žádná sranda tohoto bose porazit a budeme si nejspíše muset zaplatit za právě nějaké healovací potiony, nebo vlastně řekněme nějaké lektvary, které vás vylečí. Tak my půjdeme tady dále, hru hodnotím dobře, zrušil bych Wi-Fi a nebo přijal ten multiplayer v nějakém dalším updateu. Pojdeme se podívat dál. Naší druhou hrou je novinka zvaná Khaba, jedná se o opravdu zajímavý kousek a jedná se o logickou adventuru, ve které budeme pracovat se světlem. Hra má poměrně zajímavý příběh a je opravdu krásně zpracovaná. Tak tady vidíte už paprsky světla a našeho hlavního hrdinu, který spadl do pyramidy a snaží se v ní nalézt poklad a také východ ven. V pyramidě potká třeba různé faraony a ti mu radí anebo škodí v tom, jak se dostat dále. Tak, my si tady ukážeme, jak zde můžeme s tím světlem pracovat. Máme tady nějakou mapu a musíme se většinou dostávat nebo světlem zářit na části tak, aby nám odemykaly třeba různé dveře a tak dále. Tak, já teď zkusím něco vymyslet. Vidíme, že tu máme třeba zrcadlo, které hezky to světlo odráží a já teď vezmu tady ten směřovač světla, naměřím to na tu modrou kouli, tím se nám trošku změní herní styl
a můžeme si přepnout do takovéhoto modu, ve kterém vidíme to světlo jinak. Máme zde modrý paprsek. Tohle to tu přibylo později ve hře, samozřejmě ta hra se neustále mění, přidávají se tu nové prvky. Tak, aby jsme třeba otevřeli nějaký kousek, musíme, vidíme, že tady máme takovou modrou clonu, přes kterou projde jenom právě to modré světlo. Takže, co musíme udělat? Samozřejmě jedná se logickou hru, takže u ní musíte přemýšlet. Já teda zruším naše zobrazení a myslím si, že musíme to světlo nasměrovat trošičku jinak. A to takhle. Tak, teď máme zamířeno. Pošleme paprsek do zrcadla. Namíříme to na ten modrý ten, který se nám zatím nedaří, bohužel. A jsme tam. Ještě ne. Nedaří se mi to trefit. Doufám, že to nebude trvat dlouho. A je to tak. Ne, ještě tam pořád nejsem. Tak ještě to zkusíme takhle. A už to funguje. Tak, teď jsme to přesměrovali, to světlo, přepneme si do tohohle z toho zobrazení. A vlastně, co musíme udělat? Nasměrovat to světlo. Tak, vidíme, že se nám podařilo odemknout první dveře a tenhle tak už jsme postupovali dále a dále. Hra je opravdu perfektně zpracovaná. Jak už jsem říkal, stojí poměrně hodně, stojí 85 korun, ale zaslouží si to nejenom pěkným nápadem práci se světlem, což sice není z nového, ale zasazením vlastně toho principu do pěkného příběhu a skvělého grafického a herního zpracování. Tak jako ukázka ze hry by to stačilo a my se půjdeme podívat dále. Naší další hrou je Myth Defense 2. Jedná se o jednu z nejlepších Tower Defense her na Androidu. A co zde budeme dělat? Klasicky budeme stavět věžky tak, aby jsme vytvořili cestičku našim nepřátelům a znemožnili jim dostat se do vytouženého cíle, ve kterém se nám snaží sebrat všechny životy. Máme zde jak letecké, tak pozemní jednotky a vše možné druhy věžek. Tentokrát trošku netradičně se postavíme do čela temné strany a budeme se snažit vlastně bojovat proti mohutným armádám sil dobra, což je vlastně taková jak kdyby recese na první díl, ve kterém jsme bojovali právě za dobrou stranu a bojovali jsme proti temné straně a snažili jsme se jim ubránit. Tak tentokrát to bude naopak. Jinak samozřejmě máme zde několik druhů věžek, momentálně zde jsou tři, které se různě upgradeují a poté vylepšují. Abyste měli ještě větší možnosti upgradeu, tak poté vytváříte pakty například s gobliny, s křety a podobnými stvořeními, díky kterým poté ty věžky získávají schopnosti typické pro právě ty rasy. Tak můžeme si ukázat i nějaký klasický upgrade třeba té věžky, tak si vylepšíme věžku třeba tady na s ohnivými plameny. Jinak kromě paktu s věžkama, což vlastně, kdyby jsme teď vylepšili Flaming Tower, tak poté můžeme už využívat paktu, které momentálně nemáme. Jinak tohle je hra, nebo spíše verze zdarma. A pokud byste chtěli plnou hru, tak si musíte zaplatit nějakých 50 korun a to skrze mikrotransakcí přímo ve hře. Tak kromě teda těch paktů, o kterých už jsem říkal, zde můžete využívat i různých krystalů, které vám přidávají schopnosti u těchto věžek, takže my si přidáme třeba útok proti strojům. Tak jinak ty runy sbíráte během dokončování kol a poté je různě kombinujete tak, abyste získali právě ty vytoužené. Tak my si zkusíme postavit i nějakou jinakší věžku než ty základní, takže si třeba prodáme tady tuhle a nahodíme tu takovouto těžkou útočnou věžku a taky zde máme klasickou zpomalovací, kterou si můžeme dát třeba tady. Tak a vidíme, že už nám to zpomalují jednotky. Takže jak říkám, klasický Tower Defense, jeden z nejlepších, je velmi povedený. Je zde hrozně moc prvků, nabídne spoustu kol, několik druhů obtížnosti, spoustu nepřátel a spoustu věžek, co víc si přát. Jako ukázka ze hry by to stačilo a my se půjdeme podívat dále. Naší čtvrtou hrou je Strata, která získala mnoho ocenění za skvělý vizuální zážitek nebo nejlepší 2D hraní, které jste si mohli za rok 2013 vyzkoušet. Jedná se o velmi příjemnou a pěknou logickou hru, ve které budeme tyhle ty barevné stužky překládat přes sebe
tak, aby jsme zakryli celou plochu ve správném pořadí. Tak my si ukážeme nějaké kolo, zvolíme si třeba páté a vysvětlíme si princip tedy této hry. Tak tyhle ty tužky budeme překládat takovýmato způsoby přes hrací pole a vždycky tužka, která má pod sebou určitou barvu, musí být vždy nejvíce nahoře. Takže viděli jsme, že jsme třeba překryli tady tyhle ty, dejme tomu žluté kostičky, ale teďko nepřekryjeme opět žlutou stužkou a jsme vlastně na tom správně. Teďko vezmeme červenou a vidíme, že jsme správně dokončili kolo. Tímto vlastně hrajeme celou tuhle tu hru. A je třeba tedy přemýšlet, v jakém pořadí ty stužky umístit, tak aby ty barvy vždycky ladily s tou stužkou, která je nejvíce nahoře. A nesmí se samozřejmě překrývat. Tak my si tady zkusíme další to kolo. Myslím, že to můžeme udělat takhle. Použít tuhle tu žlutou stužku a ještě máme červený čtvereček uprostřed, který zaštítíme posledním tahem. A můžeme pokračovat dále. Hra je opravdu velmi příjemná. Myslím, že stojí 56 korun, což je na tento super nápad adekvátní cena, bych řekl. Zkusíme si tedy ukázat ještě jedno kolo. Samozřejmě postupem času se hra stěžuje, ty hrací pole se rozšiřují, i počet stužek se rozšiřuje, takže ta obtížnost přibývá později velmi rychle. Tak, my si teď zkusíme, jak by to mělo vypadat. Tak řekněme, že začneme s červenýma stužkama. A to asi nebude fungovat, protože když to teď přetáhnu žlutýma, tak nám tady zbývá jedna červená a tohle to není správné, protože nám neladí poslední barva. To znamená, že musíme použít červenou stužku teď a přejet žlutou. A vidíme, že vlevo, nebo spíše vpravo uprostřed nám zase chybí jeden kousíček a tahle tak se hru snažíte dohrát postupně právě tím správným seřazováním stužek. To znamená, že teď musíme použít opět žlutou a teď to dodělat červenýma stužkama. Vyhráli jsme a pokračujeme dále. Takže ještě jednou, jak říkám, velmi příjemná a povedená hra, kterou doporučuji naprosto všem a také všem věkovým kategoriím. Je to skvělý nápad a také za to ta hra získala mnoho ocenění. A my se můžeme jít podívat dále. Na závěr zde máme čistou multiplayerovou akci od studia Trinity Interactive. Máme zde další pokračování ze série Call of Mini, nyní se hra jmenuje Call of Mini Infinity. Ve hře se upustilo od klasických kostičkovaných tvarů a máme zde konečně trošičku lepší grafiku a vydáme se tedy do boje rovnou. Takhle tak se vlastně pozbírají spoluhráči do hry, máme zde spoustu zbraní od různých odstřelovacích pušek po kulomety a dokonce minigany. A samozřejmě klasické i pistolky zde můžete používat. Ovládání je tedy klasické, máme zde joystick pro pohyb a joystick pro střílení, také můžeme zde skákat a samozřejmě i přebíjet. Tak módy ve hře se liší, jinak můžete dávat i headshoty. Tak to se nám nepovedlo, ale vlastně toho protivníka jsme zabili, vidíme, že máme trošičku lagující server, takže je hra lehce opožděná. Což bych poměrně hodně vytkl, protože u takovýchto her jde právě o přesnost a reakci nejvíce. Tak, já jsem teda v červeném týmu, tak tohle je můj protivník. Jinak, když střílíme do hlavy, tak dáme headshot. A můžeme si pozbírat nějaké krystaly z našeho protivníka. Tak, ještě pořád jsme, a už se nám ho povedlo zrušit. Vidíme, že se nám poměrně daří teďkon. Pokud zabijeme ještě jednou protivníka, tak budeme mít triple kill. Tak můžeme si třeba vyskočit tady nahoru pro lepší rozhled. Tak tady vidíme nějakou oběť. Pokud se mi podaří trefit, tak bychom mohli mít nějaký bonusový triple kill. A vidíme, že hra se nejspíše sekla možná i. A ne, pokračujeme dále. Tak opravdu jsme vybrali nějaký horší server. I tak to ale na ukázku nejspíše bude stačit. Už jsme zabili 3 protihráče. Tady se mi snaží někdo dostat nahoru. Uvidíme, jestli se nám to ještě podaří vydržet a pořád ještě žijeme. To je dobrý, ale máme už málo životu, takže myslím, že další protivník to s námi skoncuje.
Tak, rád bych ho ukázal i další zbraně, ale na ty si musíte získat větší level a vyhrát více her. A nebo si je zakoupit pomocí mikrotransakcí samozřejmě. Tak a už jsme konečně prohráli, nicméně pěkně jsme jim to natřeli a pomohli jsme našemu týmu vyhrát. Kromě toho z toho modu je tady třeba mod, ve kterém bojujete o jakési prostřední místo, vlastně je to stejná mapa jako takhle. A čím více se udržíte uprostřed, tím více bodů získáte a později tedy vyhráváte. Takže povedená hra, tentokrát se to Trinity Interactive povedlo. Líbí se mi vlastně celkově ten způsob boje, je to plynulé, ale musí se vám podařit trefit fajný server, aby vám to nelagovalo, jinak to opravdu obtěžuje. Vlastně teď to můžete vidět, protivník běží jako kdyby do zdi, teď si vyskočil a vesměs nic neudělal a mezi tím nás zabil někdo jiný. Tak jako ukázka z této hry by to stačilo, já vám dnes velmi děkuji za pozornost a těším se na vás u dalších dílů Pařby na víkend. Na viděnou.